Většina z vás mě zná jako Quadise, jako někoho, kdo natáčí hry. A to je jen malá část toho, kým jsem. Dnes bych vám chtěl ukázat, kdo vlastně jsem. Co mě přivedlo k tvorbě, co mě na ní baví a proč věřím, že YouTube je teprve začátek mé cesty. Kapitola 1. Proč tvořím? Nejvíc mě na té tvorbě baví ta jiskra. Ten okamžik, kdy se z obyčejné myšlenky začne stávat něco skutečného. Je to pocit, který se těžko popisuje, ale právě kvůli němu tvořím. Čau, tady Quadis a vítejte u mého prvního Let's Play Speed Beast Evolution. Ano, je to tak, hrajeme modovaný Minecraft, do vanilu. A nerad bych to nějak okecával nějak dlouze a asi se pustíme do toho rovnou. Poslední dobou nad něčím přemýšlím. Proč vlastně tvoříme? Kde se to v nás vzalo? A kam až nás to může dostat? Možnost vytvořit něco, co předtím neexistovalo? Vzít nápad, který máme jen ve své hlavě a postupně ho proměnit ve skutečnost. To je pocit, který mě na tom baví nejvíc. Nejde jen o videa, jde o samotné tvoření. A myslím, že právě proto mě baví učit se pořád nové věci. Kapitola 2. Proč právě YouTube? Hry mi bavily už dlouho. A právě díky nim vznikla moje první videa. YouTube pro mě ale nikdy nebyl jen místem, kam nahrávám videa. Byl to prostor, kde jsem mohl zkoušet nové věci, učit se střih, práci se zvukem, vyprávění příběhů a s každým projektem se posunul zase o kus dál. Každé video mě něco naučilo a učí mě dodnes. Postupem času jsem si uvědomil, že mě neposouvá samotný YouTube. Posouvá mě samotná tvorba. Vytvořit něco nového znamená naučit se něco nového. A právě to je na tomto nejkrásnější. Začínal jsem u obyčejných herních videí. Tak. OK, dobře. A to vypadá, že jsme z nějakou odsvůří partu někde. Dnes tvořím vlastní dokumenty a krátké filmy. A věřím, že je to teprve začátek. Kapitola 3. Můj sen. I kdyby se na moje videa nedíval skoro nikdo, je bych tvořil, protože mě to jednoduše baví. Samozřejmě bych si přál, aby moje tvorba jednou oslovila co nejvíc lidí. Ne kvůli číslům, ale protože bych chtěl vytvářet projekty, které si lidé zapamatují. Jednou bych chtěl tvořit mnohem větší věci. Dokumenty, filmy, seriály a další projekty, které dnes existují zatím jen jako nápady. A jednou možná i mnohem větší projekty, než si dnes dokážu představit. To je můj sen. A věřím, že právě tahle cesta mě může posunout tam, kam se chci dostat. A že po ní nebudu kráčet sám, ale společně s lidmi, kteří v sobě mají stejnou jiskru tvořivosti. Tohle jsem já. Pořád se učím, pořád dělám chyby, pořád mám před sebou dlouhou cestu. Ale každý projekt mě posouvá o krok dál. A pokud se rozhodnete být u toho, budu jedině rád. Díky, že jste součástí téhle cesty.